Tak ještě jednou oficiálně dobrý večer. Já se jmenuji Kateřina Černá a můj kolega na dnešním webináři se jmenuje Martin Jotov. Ahoj, Martine. Martine, můžeš říct ahoj? Je, ahoj, mně se tady objevila nějaká sdílená obrazovka, takže... Já taky. Toho trošičku. Myslím, že Marta nám nasdílela svoji obrazovku. Marto, moc tě zdravím. Mohla by si to sdílení prosím zrušit? tak to bude zajímavý. No tak při nejhorším. Při nejhorším. Já to ani tady nemůžu dělat jako z pozice vedoucího oddělení. Nedá se nic dělat. Tak snad se to povede Martě zrušit tohle to nějakým způsobem. Marto, prosím, dole si zmáčkla možnost sdílet obrazovku, jestli bys to mohla zrušit. Je tam napsáno share s hare, tak jestli bys to mohla zrušit. Bylo by to fajn. Nevadí. Doufujeme, že se to podaří. Nicméně pořád je tady ta platforma lepší než jiné, kde nemůžeme spolu komunikovat. Právě proto jsme vybrali tady tu, abyste měli tu možnost zapojit do diskuze. Ta diskuze vzniká na základě toho, že jsme měli konferenci s Bilem Petitem přesně 6.6., takže před měsícem a troškou. A během té konference, když jsme vyzývali všechny, aby s námi sdíleli, co by chtěli se zeptat nebo říct, tak i spoustu z nás, kteří jsou plaší a nechtějí se vyloženě ptát před ostatními, což je naprosto v pořádku. Takže jsme dostali, a já to opravdu ukazuju, že je to tak, dostali jsme ještě tady papírky, na kterých jsou napsány otázky. A protože to přišlo opravdu na poslední chvíli, tak byl neměl šanci na všechno odpovědět. A některé ty věci jsou opravdu na celý webinář. Já jsem tam tu možnost nabídla, že to probereme při webináři a ozvalo se to s pozitivním ohlasem. Takže tak činíme. A první z těch otázek, které nestihl byl zodpovědět, je, a teď to vyloženě čtu, jak si lépe udržovat hranice svého života tak, aby to bylo OK pro mě i pro okolí. Děkuji. Ještě jednou se chci zeptat, jestli je tady ten dotyčný, ta dotyčná, která to napsala, nebo který to napsal. Já teď vůbec nevidím nic díky tomu sdílení té obrazovky, takže... takže vůbec, tak prosím vás, zkuste četovat třeba. A nevidím tady, takže pravděpodobně ne. Takže já jsem si přizvala ještě Martina, jestli by se s náma o to téma těch hranic v životě, které my si různě dáváme, děkujeme, aby se s náma o to podělil. A vidím, že Lenka tady ještě se přihlásila. Lenko, můžete se dát na nahlas, protože já vás tam nevidím. Máme vás na nahlas. Okay. Tak možná, že už tam čtyřka vysedla. Dobře, nevadí. Já jsem si myslela, že by Lenka se mohla podělit o jiný názor. Já jsem si tady s tou otázkou hranic a jak si ty hranice nastavovat v životě hodně dlouho potýkala. Dokonce jsem byla součástí takové skupiny terapeutické. 2 roky jsme se zabývali každé sezení jenom tím, jak si vymezit svoje vlastní hranice, tak, aby jsme se ochránili. A protože to máš zkušenost, tak já jsem si tu otázku přeložila
tímhle způsobem a ráda bych o tom mluvila. Pokud vy tu otázku si vykládáte jinak, tak určitě zvedněte ruku nebo se přihlašte nebo nám prostě řekněte svůj názor. A Martine, ty to samý, prosím. Je hrozně zvláštní, jak si spoustu z nás myslí, že když si vymezíme určité hranice kolem sebe, že nám to pomůže žít lépe, tak aby nás někdo nezranil, tak aby... Já nevím, já si myslím, že pravděpodobně ten cíl je, abychom byli pořád jako šťastní. Ale úplným paradoxem je, že když já si nastavím někde hranici, například, dejme příklad, aby to bylo jasný. OK, tak. Ta nechce, tam půjdu. U domácího násilí je to hodně silná věc, kdy si prostě kolikrát ten člověk, který je v té pozici, kterému je ubližováno, si říká, a teď už jako dost, teď už ho tam nepustím, jako víc už si ke mně dovolit nemůže ten člověk druhý. Tady to už nesmí říkat, tady to je prostě ta pomyslná čára, kterou už nesmí, a já ho tam nepustím. A budu s ním jednat takovým způsobem, aby on věděl, že tady to je hranice a že za ní nesmí. Ale ten druhý člověk tu hranice samozřejmě nějak nevidí, protože my kolem sebe nepostavíme žádný plot. My kolem sebe nevytvoříme nějaký magnetický pole, který, když člověk řekne jedno slovíčko navíc, tak dostane šok. Nebo ta hranice, kterou my si chceme vytvářet, je víceméně absurdní. Možná, že se to zdá jako tvrdé slovo, ale je to absurdní, protože neexistuje. Je to jenom výplod toho, jak my přemýšlíme, stejně tak jako všechno ostatní. A samozřejmě, že jestliže je to něco neforemného, tak ostatní lidé absolutně neví. Kdyby jste si to nastavili, že jste si to vůbec nastavili. Takže pokud nějakou jinou technikou, kterou známe, jim neřeknete a dost. Říkám, neřeknete, můžete samozřejmě zastavit určitou chvíli třeba nějakým signálem, nebo utíct, nebo jestli jsou ještě nějaké způsoby, nějakým jiným způsobem naznačit, že tady to je ta hranice. Ale jinak je to opravdu jenom pomyslná čára, kterou my se sami trápíme. A já to říkám z toho důvodu, že jsem si sama takovým trápením prošla. Neustále jsem si říkala, kde je ještě ta mez, kam lidi pustím, aby mě neublížili. Kam už je nepustím, jakým způsobem bych se měla chovat. A začal ohromný kolotoč toho, že jsem kontrolovala každý můj pohyb, každou mou myšlenku. Dopředu jsem se snažila kontrolovat všechny rozhovory tak, abych já si ty hranice udržovala. Určitý odstup, kdybych měla ty lidi pustit dál, kdybych se měla víc otevřít a tak podobně. A můžu vám říct, že to je sebemrskačství. Je to opravdu hrozně zatěžující organismus. A věřím, že nejenom ten můj tu chvíli, jestli to děláte kdokoliv z vás, zkuste někdy o tom přemýšlet tak, kolik energie vás tady to všechno stojí, kolik úsilí vás stojí tady ta kontrola, kterou stejně nikdy nemáte, kterou ani nic nemůžete. A je hrozně zvláštní, že na hranice se mě zeptala skoro před rokem jedna moje kamarádka, v té době ještě ta blízká kamarádka nebyla. Nevím, proč šla zrovna za mnou s touhle otázkou. A já jsem na ní zůstala úplně s otevřenou pusou koukat,
A říkala jsem si, tyjo, hranice, to jsem řešila 2 roky, jak to, že najednou to neřeším, kam se to jako podělo to téma. Kam se podělá ta sebekontrola, která tam do té doby neustále byla. A byla jsem úplně u vytržení. Protože jsem zjistila, že jednoho dne jsem došla k porozumění toho, že... Ale aniž bych si to uvědomila, jo? Bylo to prostě takový mimo děk. Že když vím, že jsem absolutně nezničitelná energie, já vevnitř, tak hranice vůbec není zapotřebí. Mě vlastně nemůže nikdo ubít. A když jsem se ji snažila to sesumarizovat, ten moment, protože v tu chvíli mi to všechno tam docvaklo, snažila jsem se jí tady to moje poznání v tu chvíli předat, tak ona chudinka na mě koukala s otevřenou pusou, dnes nevěděla, jak se s tím má vypořádat, ale pořád je to pro mě složitý ten pocit dát do slov. Ale pokouším se o to. Jestliže vím, že jakýkoliv moment mého života se vytváří pouze v mém vlastním vědomí, v mém vlastním mysli, tak jediný, kdo tenhle můj svět může nějak poškodit, jsem zase jenom já další mou myšlenkou. Tím pádem, jestliže se mnou někdo snaží, ať úmyslně nebo neúmyslně, porušit, poškodit nebo na mě nějak útočit pravděpodobně. Já ani nevím, jestli to mají ty lidi v úmyslu. Ale to není možný. Prostě to není možný. Pokud mě vyloženě někdo fyzicky nenapadne, tak slovem nebo nějakým nátlakem si myslím, že mě ten člověk vlastně ublížit nemůže, pokud já si to nedoložím tak, že můžu. Dává to smysl, Martine, to, co říkám? Mohl bys mi dát zpětnou vazbu? No, mě to perfektní smysl dává. Hlavně, jestli to dává smysl i těm, co nás poslouchají. Mě teďka napadla nová myšlenka, teda myslím, aspoň pro mě je nová, ohledně hranic, že každá hranice, a můžeme si to představit jako zeď, kterou kolem sebe stavíme, tak nevýhoda jakýkoliv zdi, kterou postavíme, je, že možná drží pomyslné nebezpečí venku, ale zároveň staví velikánský vězení pro nás. Když stavíme hranice, tak sami sebe uzavíráme do těch hranic. Pomyslně nás to chrání, až na to, že ostatní lidi ty hranice stejně pořád překračují, protože o nich nevědí, to si řekla krásně. Ale my o těch hranicích víme, takže toho, koho nejvíc ty hranice omezují, jsme my samotní. A jakmile máme stanovené hranice, tak hranice mají jednu úžasnou věc. Já často cituju kvantové fyziky a dneska zase v tom budu pokračovat v téhle tradici, ale David Bohm řekl, že myšlenka stvoří hranici a pak řekne, že ta hranice tam existuje přirozeně, že tam je od počátku věku. Takže to, co nám se často stává, že si stanovíme nějakou hranici, řekněme v nějaký čas našeho života a pak tam ta hranice zůstane až do konce našeho života. A připadá nám, že tam doopravdy musí být, že to je skutečná hranice. Že to je něco, co je nezměnitelný. Něco, co nás naučili rodiče a teďka my procházíme celým životem podle hranic, které nám nastavili rodiče. Které fungovaly jim možná. Ale my si je neseme sebou a pak ten náš život začne být strašně omezený.
A to mě vede k té otázce, proč vůbec stavět nějaký hranice. První je, že teda jsou tvořený myšlenkou. Všechny hranice jsou ze 100% vytvořený myšlenkou. Neexistuje nic jako reálná hranice, kterou bychom byli schopni vytvořit. Všechno je tvořený myšlenkou. Ale proč si takovýhle hranice stavět? Jediný důvod, proč takovýhle věci děláme, a to ty si řekla krásně, nebo mně to připadá, že všichni chceme mít šťastný život. Chceme mít štěstí ve svém životě. A myslíme si, a všechno, co děláme v našich životech, slouží k tomu, abychom ten šťastný život měli. No a někdo nám někdy dal nápad, nebo nás samotný napadlo, že hranice by k tomu šťastnému životu mohly pomoct. A teďka pod šťastným životem myslím život naplněný láskou, štěstím, ale i pocitem bezpečí, stability. Jo, stability rodiny, štěstí rodiny, naplněný tím, že nám nic nechybí. To je šťastný život. Šťastný život neberu tak, jako že jsme 100% času pořád, že se usmíváme, chechtáme a nic se nás nedotkne. Ne, pro mě ke šťastnému životu patří smutek a strach a rozčilení čas od času. Takže stavění hranic je dalším z nástrojů, který jsme si vymysleli jako lidstvo k tomu, abychom měli šťastný život. A podle mě je to to poslední, co bychom měli dělat. Je to něco, co nepotřebujeme. Bylo by to potřeba, pokud bychom žili skutečně v nějakém ohrožení. Pokud bychom tušili nebo si mysleli, že nám někdo může duševně nebo nějakým způsobem opravdu ublížit. Pak by to možná dávalo smysl nějaká taková hranice. Pokud jsme čisté vědomí, jak ty jsi říkala, ta energie, tak proč bychom sami sebe omezovali? Vědomí je něco, co žádný hranice nezná. Vědomí je nekonečné, tak zatím ještě nikdo nenašel nějakou hranici, tak proč vytvářet něco, co nám brání v první řadě nám samotným k tomu, abychom žili ten svobodný, otevřený život. Takže to je asi něco, co mě napadlo tady v tenhle ten okamžik. Musím říct, že v mém životě já nějak s hranicema moc nepracuju, nevím, asi k tomu se neumím moc vyjádřit, nemám, pokud vím, tak žádný hranice nemám. A ten důvod, proč je nemám, je, protože jsem se dozvěděl a naučil jsem se spolíhat na zdravý rozum. To je jedinou hranici, kterou potřebuju, je takovou, kterou si stanovím v daný okamžik. Prostě pokud něco už překračuje zdánlivě něco, co jsem ochoten toleroval v daný okamžik, tak v ten daný okamžik se rozhodnu, dál už nechci. S tímhle s tím člověkem už nechci podnikat, s tímhle člověkem už nechci žít, s tímhle člověkem už nechci být dál. Ale nepotřebuji si stanovovat hranici dopředu, protože přece nevím, co se stane, nevím, kdo tam přijde, nevím, jak se budu cítit. Takže mít to nastavenou jakousi mapu vepředu znamená, že ten svůj život plánuju z tohohle okamžiku, aniž bych znal budoucnost, tak se ji snažím naplánovat. A v ten okamžik ten můj život bude výrazně chudší. Protože my neumíme předpovídat budoucnost. Nevíme, co nás napadne, nevíme, co přijde. Ale když víme na 100%, že máme v sobě vrozenou moudrost, vrozenou inteligenci, že jsme dokonale vybavení k tomu, abychom měli šťastný život a naučíme se na ní spolíhat, pak hranice je nástroj, který si stanovíme, použijeme myšlenku, že si stanovíme nějakou hranici a pak ji snadno opustíme, protože to je jenom myšlenka, kterou můžeme nechat být. Není to nic vytesané z kamene, co bychom nedokázali překročit. A pak možná ty hranice dokážou být jakýmsi užitečným nástrojem. A naopak já si myslím, že tím největším problémem a překážkou života jsou ve skutečnosti stavění si hranic. Kdy kolem sebe děláme bariéry, kdy se odmítneme podělit o naše emoce, odmítneme se podělit o naše srdce, tvoříme si ten svůj svět malinký, kdy věříme tomu, že hranice jsou reálné, že tam vždycky byly. Ale když byla stvořená tato planeta, tak se vsadím, že tam žádné hranice neexistovaly.
Je dobré si uvědomit, že hranice si nakreslili lidi na mapě. A v některých částech, třeba v Africe, vyloženě státy vznikly tím, že si Francouzi a Angličani sedli k mapě a nakreslili tohle hranice státu. A o 20 let později se lidé v Africe zabíjejí kvůli té čáře v písku, kterou tam nakreslili nenávidění Angličané a Francouzi. A dneska se kvůli tomu zabíjejí. Je úžasný si uvědomit, že jakoukoliv hranici, kterou máme vytvořenou, tak byla vymyšlena. Je plodem myšlenky. A myšlenka je něco tak prchlavého a prchlivého, že je kdykoliv možné ji nechat být. Tak to mě tak napadlo teďka. Ty jsi mi úplně vzal druhou myšlenku, kterou jsem na to chtěla navázat, ale jsem hrozně ráda, že jsi to řekl ty a ne já. Protože ten paradox toho, že vlastně my si vytvoříme tu klec kolem sebe a to, co v sobě máme, nejsme schopní. A tam ta hranice hrozně zvláštním způsobem opravdu existuje. Že to, co v sobě máte, tak není schopné jakoby prozářit ven, že vy to pořád jakoby zastavujete. A to hrozně ochuzuje, tady je právě napsáno, tak, aby to bylo OK pro mě i pro okolí. Jako chudinky ti lidé v okolí, oni vás vlastně nemají vůbec šanci poznat. Oni nedokážou pocítit to pravé vaše já, protože vy jim ho neukážete. A věřte mi, že je úžasné. Jsme každý jiný, jsme každý skvělý svým vlastním způsobem a neohromit ty ostatní tím, co můžeme nabídnout, jaký máme potenciál, je ohromná škoda. A věci se začnou v životě dít, aspoň v tom mém se začaly dít, až teprve, když jsem ty hranice opravdu jako odbourala. A v tu chvíli, páni, začaly opravdu se dít neuvěřitelné věci, o kterých já jsem snila. Ale díky tomu, že jsem si už ty hranice nedávala, tak sama jsem měla šanci na ty nové věci dosáhnout a snít víc a víc z toho dosáhnout. Ale co je hrozně zvláštního je, jak jsi zmiňoval, Martine, jak spoustu z nás se dopředu snaží naplánovat, jak si ty hranice budeme držet. A teďkon cituji jednu moji kamarádku, kterou nebudu jmenovat, ale ona říká, příště už to neudělám, příště už mu na to nenaletím. A příště prostě už s takovýmhle chlapem chodit nebudu a budu přesně vědět, co je tenhle typ zač. A když pak se s někým jako seznámí, nebo má aspoň šanci se s někým seznámit, tak mi třeba pošle fotku a říká, vidíš to? To je proutník. Já jsem říká, pane bože, jak to víš? To je od pohledu, tenhle typ znám. Vidíš to? Tady ten chlap, ten určitě podvádí svoji ženu. Ten tady není na seznamce jen tak. A takhle to jde jedno za druhým. A to, že člověk si vytvoří tu hranici a vytvoří i těm ostatním, tím, že prostě je zaškatulkuje, tak je to hrozně zvláštní, že ukazuje třeba prstem v tu chvíli na ty ostatní, ale to, co my děláme, je, že to, co jsme prožili, jako kdybychom si dali na zádel jako velký baťoch a tahli to všude sebou, to šílený břímě. A vždycky, když někoho potkáme, tak z toho baťohu vytáhli argument, aha, tak to je proutník, aha, tak tady ten... tady to je masový vrah, aha, tak tady ten mě určitě ublíží, tady ten nebude mít rád moje děti. Teď prostě vytaháváme tady ty věci v tom záměru ochránit se, protože tenhle typ už známe, ale chudáci, ty lidi před náma, teď já mluvím teda jako o chlapech, kde jsem žena, ale já se vsadím, že by to mohlo být i naopak. A chudáci prostě mi navzájem, protože teď tam třeba stojí nějaký sympaťák a já si ho spojím díky tomu, že tady má pihu nebo že řekl první nějaké slovo úplně s nějakou mojí myšlenkou jako prožitkem a totálně ho odepíšu. A ten člověk s tím nemá nic společného. On s tím batohem ohňou není.
on, to není jeho baťoch. Když se jednou rozhodneme ten baťoch prostě sundat, odhodit tady tu hranici toho, že já se musím chránit před tady těma typama, tak máme šanci zažít něco úplně nového, bez předsudků a jít do toho naplno. A když říkám bez předsudků, tak ten předsudek je myšlenka. A já jsem slyšela několikrát citát a používám ho já snad každý den. Nevím, kdo ho první řekl, možná, že Martin bude vědět, ale že prostor mezi námi všemi je láska, která je kompletně bez myšlenek. To znamená i bez těch předsudků. A jestliže se mi někdy v životě stalo, že jsem se pro něco nadchla, do někoho zamilovala, něco mě totálně pohltilo a já jsem si připadala naprosto úžasně, tak to bylo proto, že v tu chvíli jsem o ničem jiném nepřemýšlela. Láska na první pohled existuje. 100%, pokud tu chvíli nepřemýšlíte. Jakmile začnete přemýšlet, tak ta láska jako se zakryje těma myšlenkama, které v tu chvíli jsou. A bez lásky není šťastný život. Takže pokud chceme mít šťastný život, tak bez hranic, bez těch předsudků, bez těch myšlenek, kterýma my se snažíme cokoliv ohraničit, cokoliv nějak zaškatulkovat. Bez limitů. Protože ať jsem potkala kohokoliv, a i tak inteligentní lidi, jako je Martin, ještě jsem teda nepotkala lidi od něho z firmy, protože on přát lidi, že ty jsou ještě inteligentnější. Ale ještě nikdo si nemyslím, že má takovou představivost, nebo dokáže toho tolik vyrobit, že by to nikdo jiný nedokázal ještě jako jinak. Že by obsáhnul úplně všechno. Jo? Tak proč bych já se měla, nebo kdokoliv z vás, ochudit o tu možnost získat něco nového, jenom tím, že máme nějakou svoji představivost a tý dáváme hranit. Já si myslím, že možná to snad bude pomocná alegorie nebo metafora, protože hranice si nevystavujeme jenom osobní hranice, ale lidstvo v různých částech svýho vývoje a života prostě věřilo tomu, že nějaká hranice je daná. Ta jedna z nejznámějších, co se uvádí, je někde do roku 1936 nebo něco takového. Nikdo na světě nedokázal zaběhnout jednu míli pod 4 minuty. A všichni vědci vystupovali a doktoři a tak dále, prokazovali všema studiema, že lidské tělo není stavěné na to, aby dokázalo zaběhnout míli pod 4 minuty. A bylo to jasný fakt. A pak to v roce, já teďka nevím, 1936, to první běžec to zaběhnul. Jako první na světě. V tom samém roce to zaběhlo 7 dalších lidí. A o rok později už dalších 20. Jakmile to jeden člověk prolomil tu hranici, tak najednou tomu lidi přestali věřit tomu, že to je nemožný a začali dělat, najednou to začali lámat a dneska to běhá kde kdo po 4 minuty. Takže tohle je krásný si uvědomit, jak prostě se ta hranice, když jí uvěříme, že je reálná, jak se stane absolutně skutečnou. A druhá věc, co mě napadla, je, co říkal George Kransky, což je jeden z našich mentorů a úžasných lidí. Tak se ho ptali, jaká je jako jeho hranice v tom, když se snaží někoho o něčem jakoby přesvědčit. On to možná měl v pohledu, když měl sehnat nějaký obchodní zakázku nebo něco takového. Tak. A on odpovídal jako jenom, já myslím, že žádnou hranici nemám. Jo? Opravdu. A on opravdu je takový ten člověk, který ho prostě vyhodíte oknem a on vleze dveřma, ale slušným způsobem, jemu všechno prochází. Ale tak nějak jako ho nutili do toho, aby opravdu vymyslel tu hranici a on nakonec říká, no tak víte co, možná soudní zákaz přibližování k tomu člověku by mě opravdu zastavil.
A tak tam chvilku nechá ve vzduchu a pak po pár minut, po půl minutě říká, no, ale asi bych stejně našel nějaký způsob, jak bych to dokázal obejít. A to je člověk, který dokázal, který byl jeden z průkopníků tohle porozumění a vlastně byl jedním z lidí, který dokázal proměnit celou oblast psychologie. Právě proto, že v nějaké části svého života pochopil, že žádná hranice neexistuje. Proto dokázal, když si myslel, že to porozumění to je jenom pro psychologie a psychiatrie, tak jednoho dne on byl jeden z prvních, který to vzal do mezinárodního biznesu, do korporací. Protože prostě nevěřil na to, že tam existuje nějaká hranice. A teďka najednou se mu otevřelo pole, že může pracovat s podnikateli. Někdo jiný prolomil hranici, že je možný tohle porozumění přinést k vězňům. A najednou z ničeho nic máme fenomenální výsledky. Jacqueline Hollow jsme tady měli, která má úžasné výsledky z vězni, který všichni odsoudili, nebo velká část společnosti odsoudila jako nevyléčitelný. Lidi, kterým není možný pomoct, kteří jsou daleko za hranicí pomoci. Ale ona té hranici neuvěřila. A šla a pomohla jim. A teďka řada z těch lidí, některý z nich nikdy nevylezou z vězení, protože udělali takové věci, že nikdy nemůžou být puštěni na svobodu. Ale pomáhají lidem ve věznicích, pomáhají jiným lidem a pomáhají jim najít svobodu. Vězni pomáhají najít svobodu bachařům, a ne svobodu fyzickou, ale svobodu mysli. Takže tyhle všechny ty hranice, co si stanovujeme, co si stavíme, všem vřele doporučuji se na ně znovu podívat, jestli vám opravdu pomáhají. Uvědomit si, jestli jsou vyrobené z kamene, z cihel, anebo jestli se skrz ně dá projít. Jestli se skrz ně dá na chvilku aspoň se podívat, jestli ta hranice pořád ještě platí. Protože všechny hranice stavíme na základě našich minulých zkušeností. A teďka si představte, že si sednete a scháníte novou partnerku a sednete si a jdete na romantickou večeři a první, co uděláte, že jí řeknete všechny ty svoje hranice, co máte. Nesmíš tohle. Jaká je šance na to, že se vám založí hezký vztah? Ale tohle je to, co se často dělá. Zase vezmu úplně jiný příklad. Z minulých vztahů, když prostě někdo jde do nějakého nového vztahu, tak se třeba prošel ten člověk 7, 8, 10 špatnými vztahy a teďka si řekne, no tak toho nového partnera, tak ten nesmí být jako ten můj první, nesmí to být zedník a nesmí být moc chytrej a nesmí být moc bohatý a měl by být takový a tak dále. Což jsou hranice? Což jsou omezení? Což jsou hranice toho, co akceptované? Teď si vemte, že se všema těmahle myšlenkama, se všema těmahle hranicama se ta dívka nebo ten chlapec si sednou, no chlap, si sednou na to romantický rande a teďka chtějí být s tou druhou osobou. Ale v hlavě mají v celou tu myšlenku, co ta druhá strana musí všechno splnit, aby s ní něco mohli mít. Co takhle to hodit všechno za hlavu? Co na chvilku zkusit začít důvěřovat té intuici tomu, když jsme přišli na tenhle ten svět, tak nic jako hranice pro nás neexistovaly. A přesto během prvních let se naučíme až 50% všeho, co kdy v životě budeme potřebovat. Chodit, mluvit, sociální návyky, čůrat do záchodu a ne do květináče. A prostě dokážeme neuvěřitelné věci. Když jsme malinký, nemáme ty hranice, tak dokážeme fenomenální věci a zkoušíme to. A to, co nás drží při životě, je náš zdravý rozum. Naše půd sebezáchovy, instinkty, tohle to všechno v sobě máme. Těma hranicema vlastně jenom vyjadřujeme to, že jim nevěříme. Že nevěříme vlastní intuici, která by nás zachránila v okamžiku, kdybychom opravdu byli v nějakém nebezpečí. Víme, že to máme, že to umíme. A kolikrát ten problém je, že ji neposloucháme, protože máme ty naše hranice, tak neposloucháme tu naši intuici, která nám říká mnohem víc. Místo toho si nosíme každou tu myšlenku v hlavě, všechny ty vymezené pravidla, všechna vymezená pravidla. A nejsme s těmi lidmi, kteří jsou kolem nás. Takže vřele doporučuji, zkuste se na ně podívat. I když nám tady Jana nám tady píše, že s tím vším souhlasí, ale že by jí spíš zajímalo, jak zjistit, jaký ty hranice má, že je sleduje možná někde podvědomě, aniž by věděli, abych by o nich věděla a chtěla by, aby je přestala omezovat, aby se mohla rozlétnout. No, já myslím, že ta rada, kdybych měl dát nějakou radu, je celkem jednoduchá.
a teďka nevím, pro kohokoliv, nejen pro tu Janu. Zkuste se podívat na to, co byste chtěli dělat. Co vás táhne, co vás inspiruje. Zkuste si opravdu představit to, co vás, co vám připadá, že vás zvedne ze židle. Co když si v hlavě představíte, tak se vám rozbuší srdce, anebo vás začnou napadat v hlavě, no to je úplně šílený. Prostě něco, co vás zvedá ze židle. A pak začněte pozorovat hlas intelektu, který vám začne říkat, co můžete a co nemůžete. A to budou ty vaše hranice. To bude ten hlas, který bude říkat, ne, na tohle to nemám. Tohle bych dělat neměla, protože to k něčemu povede. To je krásný způsob. Ten strach, pocit strachu, pocit toho, že nemůžu, že to nedokážu, pocit malosti a oblíženosti. Všechny tyhle ty krásné pocity, já jim říkám krásný, protože nám pomáhají. Obecně jsou považovaný za nepříjemní, ale já říkám, že jsou to naši nejlepší kamarádi. Pomocí nich poznáte, kde máte nastavené omezení a hranice. Jakmile se na něco podíváte, teďka to ve vás vyvolává děs a hrůzu, tak víte, že to je hranice, která se vám nastavila buď to vědomě nebo podvědomě. Je to hranice vaší mysli, vaše vlastní vězení, který vypadá, že je reálný. Ale můžu vám garantovat, že je tvořený myšlenkou. Stejně tak jako všechno v tom našem životě. Co ty, Katko, co myslíš? Jak najít hranice, které jsme si stanovili, aniž bychom věděli, že je vlastně máme? Já jsem o tom přemýšlela celou dobu, co jsi mluvil taky. Ale já se omlouvám, já tomu prostě nevěřím, jakože je něco podvědomýho. Buď to tam je, i za teď, anebo to tam není. A není to tam. Jestliže si vzpomenu, že bych náhodou mohla nějaké hranice mít, tak tu chvíli určitě nějaký najdu. Ale ve chvíli, kdy žiju teď hned a jsem spontánní, tak tam hranice nemám. Pokud je znova nevnesen. Takže já jsem jenom chtěla ještě k tomu dodat, zase je to z vlastní zkušenosti. Navazuje to na tu další otázku, která tady je. Že Helena si myslí, že je důležité, nebo si myslela, že je důležité udržovat si hranice třeba i pro zdraví. Tak já jsem právě kvůli tomu taky si hranice chtěla udržovat. Já jsem byla ve 22 letech dost brutálně napadená mým teda snoubencem. Byla jsem ráda, že jsem to přežila. A od té doby jsem měla dojem, že bych si měla jako vytvářet nějaké hranice, aby mě lidi nemohli opravdu jako fyzicky ublížit, že většinou to začne nějakým psychickým násilím, nebo aspoň tak jsem vždycky o tom mluvila s psychologem. A můžu vám říct, že není potřeba to vůbec řešit. Protože, tak jak Martin zmínil, když okamžik nebezpečí opravdu nastane, nebo když je něčeho příliš, tak ta vaše intuice vám to řekne. Tělo vám to řekne. Tělo si to pamatuje. Vy na to můžete zapomenout. Spoustu věcí můžete zapomenout. Tělo si na to včas vzpomene a varuje vás. A každý z nás máme jiné varovné signály, ale věřím, že právě k tomu zdraví, jak je ta mysl propojená s tím fyzickým, s tou fyzickou částí, tak každý z nás máme nějaký takový alarm, který nám řekne, mi se udělá špatně od žaludku většinou. Někoho začne bolet hlava. Byl Petit, když tady byl, tak říkal, že když to přehání, takže má, že má nějakou kožní vyrážku na levý noze. Jako, když třeba jsem v místnosti s někým, kdo mi chce opravdu fyzicky ublížit, tak asi se nestačím podívat, jestli se mi zanítil palec pravý nohy. Ale tady ty rychlé signály většinou to tělo vám pošle, že se vám udělá zle, nebo že máte opravdu nepříjemný pocit. V tu chvíli si myslím, že většina z nás na nic nečeká. Prostě si řekne, aha, něco se děje a snažíte se z toho intuitivně a prostě intuitivně vysouvat. Tak je to správně.
A přesně jak řekl Martin, úplně i naopak to funguje. Když je vám v tom dobře, tak v tom zůstávejte. Netvořte si tam žádné další bariéry, tak abyste se dostávali do toho pocitu, že je vám zase zpátky špatně. Protože to jako je kontraproduktivní. Je hrozně zvláštní, co jsi ještě zmínil. Hned na začátku, jak jsi začal mluvit, Martine, jak my jakoby se snažíme u těch lidí, proti kterým se chceme bránit, proti kterým si chceme vytvářet hranice, tak my si vybereme tu jednu věc, nebo i víc, které jakoby měla ta hranice být. Takže ty jsi zmínil, co jsi to zmínil, že nesmí čůrat do kytek. Promiň, to uvízlo. Chodit společenský s mluvy. A je hrozně zvláštní, existuje na to i takový jako výzkum s červenýma autama, takový test, jak my se soustředíme na to, co jako nechceme u těch partnerů, tak my se soustředíme na to. Ten mozek neví, že my to nechceme. On se soustředí na to, že to tam jako by měl rozpoznat, detekovat, jo? Ať už to chceme, nebo nechceme. Takže my vlastně v těch lidech hledáme proaktivně to, co my nechceme. A to je to jediné, co ve finále vidíme. Takže v lidovém jazyce my si ty lidi vlastně jakoby přitahujeme. Jo. Místo toho, abychom přesně, jak říkal Martin, soustředili na to, co chceme a tím pádem v těch lidech detekovali to, co chceme a nacházeli to, co chceme. A už tady z toho pohledu vytváření nějakých limitů a pravidel a podmínek a předsudků je naprosto nesmyslný. A já jsem dokonce slyšela, že malé děti nechápou, nebo že ten jejich mozek není schopný jako rozpoznat ne a ano. Takže když jim řekneme hlavně se nepolí, tak většinou z mnoha procent za chvilku jsou politý. No. Nebo tam neskákej a jeho napadne, aha, tak to bych mohla tam jako skočit. No tím by o tom vůbec nenapadlo, jo? Ale slyší, neskákej, dnes si ten mozek vypne, šups a už to zkusí tam skočit. Tak my vlastně děláme to samý. Jo? My si řekneme, my nechceme tady to je ta naše hranice a přitom my to proaktivním způsobem hledáme. A to je jako další z mnoha paradoxů, který ty hranice přinášejí. Tady to je 100% kontraproduktivní. Můžu to zkusit vzít trošičku ještě z jiného pohledu, trošku hloubš do toho našeho porozumění? Můžu. Myslím, že je dobrý si uvědomit, že spousta těch věcí, vůči kterým se chceme bránit těma hranicema, jsou totálně vymyšlené. Jo? My stavíme si hranice, ale je potřeba rozumět tomu, že každý si vytváříme tu svoji vlastní myšlenkovou realitu. Když žijete s partnerem, zdánlivě, ale to, s kým žijete, je váš vlastní obraz, který mu říkáte váš partner. Váš partner je to, co si myslíte, že váš partner je. Vaše vjemy, vaše sluchový, zrakový, čichový, hmatový a chuťový vjemy jsou to, čemu říkáte váš partner. A k tomu je tam spousta myšlenek toho, jaký by měl být, co to znamená, když se hýbe a tak dále. Takže si vytváříte nějaký obraz toho partnera. A spousta těch věcí jsou věci, které nemají ale vůbec nic společného s tím, co bychom nazvali nějakou realitou. Tak jsme tě ztratili, já nevím, jestli to jenom na mém počítači.
Haló, haló. Zasek se s nám, nebo asi... Ne, tak Martina úplně vypad. To nevadí. Já bych poprosila Helenu Hrachovou, jestli by mohla si od unmute se tomu říká, dole vlevo je mikrofonek, jestli by si na něj mohla zmáčknout, protože mě přestalo fungovat posouvátko na myši. Nemůžu vás tady najít. Jestli byste chtěla nám k tomu něco říct. Už vás mám tady unmute. Heleno? Ano. Mohla byste jenom, vy jste říkala, že byste přece jenom chtěla mluvit k tomu, zdraví a hranicím. Jak jste myslela tu vaši otázku? Ano. Já vám chci nejprve poděkovat za to, že jste mi vlastně ty hranice uvedli do úplně jiného kontextu. Já jsem měla svoji vlastní krabici v hlavě o hranicích. A já jsem to myslela tak, že hranice někdy třeba v rámci, nebo vlastně v psychosomatice souvisí se zdravím tak, že třeba když moc pouštíme lidi do svého prostoru, nebo třeba už jsme dospělí a rodiče o nás stále rozhodují jako, řekněme, kožní problémy. Jakože se to, že nám narušují třeba to soukromí, nebo si ho necháme narušovat, tak se nám objeví někde na těle. Čili tak jsem teda, to jsem se chtěla zeptat já na ty hranice a to zdraví, ty konkrétní jakoby následky. Tak to asi. No, Helen, byla jste na té konferenci s Billem Pettitem? Ne, nebyla. Ne, dobře. Víceméně celá konference byla tady tomu věnovaná. Samozřejmě, že všechno to, co se nám děje v mysli, tak má vliv na to, jak nám funguje naše fyzická stránka. A ta konference byla nazvaná naschvál spojení mysli, mozku a těla. S tím, že mozek tady funguje pouze jako počítač, který absolutně neví, co se kolem něho děje. Jediný způsob, jakým mozek se dozví, v jaké my jsme situaci, je díky tomu, že my máme nějakou myšlenku, kterou zpracováváme. A díky tomu na to reaguje potom naše fyzično. Takže mozek samozřejmě spravuje veškeré funkce hormonální, od adrenalinu po různé hladiny cukru v krvi a vůbec reakci celou našeho systému. Takže pokud systém vyhodnotí na základě myšlenky, že my jsme ve stresu, tak na to reaguje. Ano. A on neví, jestli ten stres je vyvolaný tím, že teď na nás někdo útočí nožem, anebo že nám šéf řekl, že máme uzávěrku, nebo že mi rodiče před mým synem říkají, že já nemám absolutně žádnou autoritu a oni ve svém domě rozhodují i o mé dítěti, co se bude dít. Mozek to prostě neví. On to pouze zpracovává jako signál díky té myšlence a vysílá potom následně reakci. A samozřejmě, že ta reakce u každého z nás je jiná. Někdy se může stát, že to vyústí dlouhodobě v nějaké koronární problémy, někdo z nás pak má kožní problémy, někdo z nás mívá neustále opary, ženy často mívají gynekologické problémy, které jsou tím spojené, ale všechno je to vlastně vyvolané tou myšlenkou, která dá signál, co se tady má dít. Prosím vás, tady to děláme všechno absolutně nevinně. To není věc, kterou bychom měli zase nějakým způsobem plánovat. Jediné, co dlouhodobě pomáhá, je uvědomit si, že se to děje. Takže ve chvíli, jak jsem zrovna před chvílí řekla, kdy je mi blbě, nebo se mi objeví ekzém,
mně se taky občas objevuje exém, jo. A ve chvíli, kdy vím, že mi začne svědět tady ten prst tady nahoře, tak vím, že prostě to přehání, že přemýšlím ještě o myšlení. Myšlení je samozřejmě přirozená věc pro nás. My jsme obdaření tímhle darem, že máme představivost, že máme tu kreativní sílu něco vymyslet, z jednoduché myšlenky vytvořit příběh, vytvořit novou věc, projekt, něco namalovat, něco ušít. Ale my ho v tu chvíli bohužel zneužíváme. Nevědomky, absolutně nevinně a nevědomky ho prostě zneužíváme, protože věříme tomu, že to, co se nám děje v hlavě, je v tu chvíli pravda. Když si toho všimnu, a někdy to musí dojít až do té míry, že mám ten exém, nebo mám migrénu. George Pransky, jeden z mentorů, říká, že prvním příznakem je smrt. Může to dojít tak daleko, že vy si všimnete, že to přeháníte až v chvíli, kdy opravdu umíráte, protože, nebo máte ten dojem, že umíráte, kdy prostě dostanete takový záchvat, že máte dojem, že máte infarkt, nebo ho doopravdy máte. To jsou všechno jenom laskavá připomenutí vaší fyzické schránky, že tady se nám to moc točí, že to moc přeháníme s tím, jak dokážeme si věci vyfabulovat nebo zajít až do krajnosti s nimi. A přitom je to jenom myšlenka, kterou kdybychom nechali jít, tak za chvíli přijde další. Takže ano, ta mysl je 100% spojená s tím, co se nám děje. Dokonce i to, když si zlomíte nohu nebo do vás narazí autobus, tak je z velké části kvůli tomu, že jste si nevšimla toho, že pod váma je díra, nebo že na vás ten autobus jede, protože jste byla ve své hlavě. Nebyla jste v tu chvíli tam přítomna a nedávala jste pozor. Můj syn je Calamity Jane. Ten prostě má každý den úraz, jako, ale opravdu každý den řešíme, rozletí se dveře a já jenom čekám, co zase bude. Ale je to díky tomu, že prostě on má svůj vnitřní život, on je neustále někde prostě se znáší, má svoje myšlenky, na kterých se zasekává s ní a bohužel nevnímá, co se kolem něho moc děje. Včetně teda mě, když na něj mluvím. Ale jako, to bývá i u dospělých, že? A když to přežene, tak má silnější alergii. Samozřejmě, že se mu opravdu nějaký úraz stane. Když to hodně přežene, tak prostě ho bolí hlava. A je to dítě. Zdravý jedinec, jo. Ještě by mu nemělo vlastně nic moc být. Ještě nemá léta, kdy už se na nás podepisuje to, že už jsme si něco prožili. Odpovídá to na vaši otázku, nebo? Ano. Ano? Ano, já vás slyším. Slyšíme se? Jenom, ano, ano, odpověděla jste mi na otázku. Já se vlastně taky zabývám to souvislosti těla a mysli, takže jste mi krásně odpověděla, úplně s vámi souzním. A měla jsem před 4 lety rakovinu, takže vím, co to je, když tělo k nám vysílá nějaké signály drobné, které my přehlížíme, až potom to dojde někam, kam nechceme. Takže vám děkuji moc i za celý webinář. Já taky děkuju, že jste se zapojila. Já to mám hrozně ráda. Ještě někdo by rád třeba něco řekl? Zeptal se, prosím, neváhejte.
Klidně se... Já možná k tomu ještě jsem slyšet ještě. Ano, už jo, ty ses nám úplně vykopil. Já jsem se ztratil na chvilku, ale změnil jsem připojení a tohle. Já na to asi navážu jenom krátce, než někdo najde odvahu nebo chuť se zeptat. Když uvěříme tomu, že na nás něco má vliv, tak síla naší mysli ten vliv doopravdy dokáže způsobit. Na to jsou udělány úžasné studie, kde lidi, kteří mají alergii, tak jsou vzaný do studie na alergii třeba na nějakou kytku a oni jim řeknou, že jim teďka potírají ruku tady touhle s tou kytkou a oni si vyvolají všechny symptomy té alergie. A pak jim řeknou, že ta kytka, že to byla voda čistá. Přesto ty lidi vyvolají fyzické symptomy. Jsou studie, kde lidi dokázali ovládnout o několik let, zlepšil se jim zrak, srdeční rytmus a tak dále, jenom když předstírali týden, že jsou o 30 let mladší. Jejich tělo fyzicky zareagovalo a naprosto se změnilo. Těch studií jsou tisíce a tisíce, které jenom tady tohle ukazují. Takže když někdo uvěří, že to, že se někdo přiblíží do jeho prostoru, který je samozřejmě vymyšlený, co to je jakoby ten blízký prostor, byť to psychologie možná jak definuje, ale pokud věříte tomu, že pobyt někoho ve vašem prostoru je ohrožením, no tak vaše tělo na to zareaguje jako na ohrožení. Začne produkovat adrenalin, kortizol, cukr uvolňovat do krve, produkovat samozřejmě všechny ty další hormony, které nám tím tělem běhají, no a pak začne způsobovat všechny možné změny, dokonce hormonální změny, ale časem dokonce i genetické změny. Takže zase to je ta síla té myšlenky, o které mluvila Katka. Když prostě něčemu věříme, tak to tělo poslouchá. Nebo to, čemu říkáme tělo, prostě poslouchá. Ta myšlenka je mnohem silnější. Myšlenka, celý tělo, celý náš prožitek našeho těla je ve skutečnosti tvořený myšlenkama. To, co my víme o našem těle, k nám přichází skrz naše myšlení, skrz naše vědomí. Když vás něco bude bolet a nebudete o tom vědět, tak vás to bolet nebude. Komu se kdy v životě stalo, já vždycky přijdu od někud a mám zakrvácenou nohu, ale bolest žádná. Protože moje myšlení bylo tak stoprocentně orientované na něco jiného, na tu událost, že si ani nestihlo všimnout, že mě bolí noha. A jakmile jsem si toho jednou všiml, tak najednou tam ta bolest byla. Takže je krásný si uvědomit, že to, čemu říkáme naše tělo, vnímáme přesně ze 100% skrze myšlení. My jsme přesvědčeni, že existuje nějaký fyzický tělo, ale známe ho pouze z toho, co nám naše myšlenky, naše zrakový, sluchový, čichový, hmatový myšlenky o tom těle řeknou. Nebejt myšlenky, tak nic jako tělo pro nás neexistuje. Nebejt vědomí, tak nic jako tělo pro nás neexistuje. Takže je krásný se začít dívat, nebo to je něco, kam se dá podívat ještě daleko za hranici toho, o čem se běžně mluví o vlivu mysli na tělo. V ten okamžik je rozdělovaná tady zvláště mysl, tady je zvlášť tělo. Takhle bylo, to s tím začal už René Descartes, který oddělil tyhle, ten fyzický svět od toho duševního. Ale podívejte se do svého vlastního prožitku. Jak víte, že máte fyzické tělo? Přesně ze 100% na základě toho, co se odehrává ve vaší mysli. Všechny ty obrazy, kde se odehrávají zrakový obrazy, uvnitř vaší mysli, hmatový obrazy, hmat uvnitř vaší mysli, vevnitř vašeho vědomí. Dohromady všech těch z těch 5 smyslových vjemů plus myšlenky a emoce vytvářejí to, čemu my říkáme naše tělo. Všechna bolest je vytvořená naší myslí. To není tělo, které vytváří bolest, je to mysl, která vytváří naši bolest. Všechny prožitky, včetně zlomený nohy, prožitek zlomený nohy, je psychický prožitek. Vím, že to vypadá, že tam je reálná zlomená noha a všechno, ale všechno, co my víme o zlomený noze, je to, co se odehrává uvnitř našeho vědomí. Sydney Banks, což je člověk, který jako první formuloval tohle porozumění tímhle tím způsobem, jak se o tom bavíme, ale před ním byly desítky nebo stovky lidí, kteří to řekli jinými slovy. Řekl, že základem lidského prožitku jsou mysl, vědomí a myšlenka. Ne, že základem člověka je tělo, který má mysl, vědomí a myšlenku. Ne. Základem lidského prožitku, základem reality je mysl, myšlenka a vědomí. Takže to, čemu říkáme naše fyzické tělo, tak náš
prožitek toho, čemu říkáme fyzické tělo, je tvořený myšlenkou. Není to tělo, které má myšlenku, je to myšlenka, která má tělo. Tohle jde tak daleko za hranici toho, co se běžně vyučuje, co jsem se já učil a co jsem studoval v behaviorálních ekonomii a psychologii a tak dále, kde se mluví, že v těle jsou nějaké myšlenky a myšlenky mají trošku vlivu na to tělo a tak dále. Tohle je mnohem víc. Michael Neal to nazval revolucí zevnitř. Je to absolutní revoluce, je to úplně jiný pohled na svět. Není to trošku vylepšený, něco málo navíc o tom, co se dozvíme sami o sobě. Ne. Tři principy vysvětlují naprosto všechno, co potřebujete o životě vědět. To je zpráva Sydneyho Banksa. Pokud dokážete pochopit tyhle tři principy, které ve skutečnosti můžete pojmenovat i jiným způsobem, může to být jeden princip, to je celkem jedno. A když dokážete pochopit tajemství tohohle, tak dokážete začít navigovat tím životem s takovou ladností a takovou krásou, která daleko přesahuje všechny znalosti, které dokážete nabít studiem desítek let psychologie a psychiatrie. Velká část našich kolegů, Bill Pettit, 26 let studia a přednášek a tohleto, Ken Manning, George Bransky, Aaron Turner, prostě všechno lidi, kteří studovali různým způsobem člověka. A všechno, co se naučili, všechny tyhle ty věci, tak nějak jako vzali a někde si je nechali a vrhli veškeré svoje studium do pochopení těch z těch tří jednoduchých principů, identifikovaných svářečem s 9 třídami základní školy, který dokázal změnit celou oblast psychologie, psychiatrie. A protože se věnuju trošičku jakoby kvantové fyzice a tak dále, tak ve skutečnosti dokázal vysvětlit i základy kvantové fyziky a všech velké části záhad, který mám. Takže je to mnohem víc než jenom neurolingvistická terapie, behaviorální terapie, kognitivní terapie, který používají myšlenku jako jednu z mnoha věcí, které mají vliv na náš život. Ne. Myšlenka tvoří přesně 100% našich životů. Vědomí tvoří 100% našich životů. Naše mysl tvoří 100% našich životů. Tahle trojice dohromady vytváří to, čemu říkáme naše realita. Nic jiného neexistuje. Reálně všechno ostatní existuje uvnitř těch z těch třech úžasných principů. Tak ještě někdo jiný by chtěl něco se zeptat nebo jako říct svůj názor? My tady nejsme o to, aby jsme jenom jako říkali, co my si myslíme. Bychom rádi slyšeli, které proto děláme na Zoom. Tady máme někoho. Angelika? Ano. Počuť ma? Ano. Ahojte. Ako Martin, teraz ja mám normálne zimomriavky z toho všetkého, čo sa tu hovorí. Ja to musím povedať ten môj zážitok. Ja som teraz v dome, kde som opatrovala jednu tetu. Zomrela bohužiaľ v novembri. A ona bola nechodiaca. Ona z tohto domu nevyšla vonku 8 rokov. A ona, jak sedela na tej posteli, bola strašne pozitívna, taká vedomá žena. Ona mi stále hovorila, Angelika, že Gabika, máš bolesti? Nie, ja nemám bolesti. To ja definujem, to je bolesť. To sa mňa netýka. To je len myšlienka. Ako? To bola jedna úžasná ženská. Ona už toto všetko vedela, pochopila, ona to všetko používala. Že ja nemám bolesť, to je len nejaká noha. To je ničie, to je nejaká, to ja definujem, že to je noha. To so mnou nemá nič spoločné. Ja sa mám dobre. Ona to používala. Ja som sa od nej veľmi veľa naučila. Tohle je tak neuvěřitelně silný uvědomění, který leží v základu všeho, co my využijeme. Ona by to mohla vyučovat. Ona by tady mohla být. A kdyby ona ma naučila. Ona ma naučila. A to nebola náhoda, že sme sa stretli, to bola pre mňa cudzia osoba, ja som ju dochovala, ale to, čo mi odovzdala ten odkaz, že Angelika, to žijeme tak, ako myslíme. Pouze člověk, který chápe, že není jenom tou fyzickou schránkou, může říct, že bolest je jenom myšlenka. Z pohledu lidského těla, fyzického, prostě bolest je něco, prostě nemocná noha je prostě nemocná noha.
člověk, který darem přírody nebo já nevím čeho, a prostě pochopí, kým doopravdy je, že je mnohem víc než to tělo, tak dokáže vidět a vnímat tu bolest tímhle způsobem. To není, že by nebyla reálná ta bolest. Ta bolest je reálná pro toho člověka. Ale ona to viděla se na to povznést. Ona se s tím nestotožňovala. Ano. Není to, já nejsem ta bolest. Já, tak, bolest je něco, co se odehrává uvnitř mne. Ako ona veľakrát na začiatku, keď sme sa začali komunikovať, tak som nechápala, čo hovorí. Že Angelika, ja keď krájam cibulu, ja krájam cibulu. O čom to, čiže ja pokrájam cibulu. Ale potom som pochopila, že ona sa na to je, tak musí tak sústrediť, aby sa neporezala. Že ona je tam, v tej cibuli. Keď idem po schodoch, idem po schodoch. Ako jasne, však ja idem po schodoch. A potom som neskôr pochopila, že jej chodenie po schodoch je 100% na sústredenosť tam, na tie schody. A hovorím, že bola úžasná. Úžasný. Děkujeme. A kdybych mohl, tak bych se strašně rád s ní potkal, ale mně se líbí na tom, že jenom tím chci poukázat, nevěřte nám. Nikdo nám nevěřte, neposlouchejte nás slepě. Zkuste se přesvědčit ve svém vlastním životě, jestli je něco pravdy na tom, co mi říkám. Tohle není žádný dogma, tohle není něco, tady máte pravdu a musíte podle toho žít, ne. Zkoumejte, dívejte se na to, jestli to, o čem mluvíme, je pravda. Třeba jenom malinký střípek, pokud si odsud odnesete, že myšlenka má větší vliv na váš život, než má doteďka, skvělý. Víc, než jste si mysleli doteďka, to je víc nepotřebujete. Pokud budete chtít jít hloubš, tak najednou začnete zkoumat a zjišťovat, no jo, teď je vlastně pravda, že žiju v něčem, co mi říkali, že je fyzický svět, ale nikdy jsem ho neviděl. Jediný, co vnímám, je moje vlastní myšlení. George Berkeley před 400 lety řekl, jediné, co vnímáme, jsou naše vlastní věmy. Jo, nejsme ani první, ani poslední, kteří říkají tohle z toho samý. Kdo studuje kvantovou fyziku, tak ví, jak je to komplikovaný a jak bez našeho vědomí žádná věc prostě doopravdy neexistuje. Takže dívejte se sami s otevřenýma očima, buďte otevření tomu, o čem se tady bavíme, zkoumejte to sami, nevěřte nám, neposlouchejte nás ve smyslu toho, jo, oni to řekli, tak to tak musí být, ne. Ověřte si to na vlastní kůži, na vlastním životě, všimněte si, jak čas od času se vám něco stane a bolí vás záda a jste tak pohlcený svojí vlastní prací nebo něčím, jste v tom přítomném okamžiku, že si ani nevšimnete, že ta bolest tam je. Protože tam žádná bolest ten daný okamžik není. Vaše 100% realita je vytvářena tím, na co v ten daný okamžik myslíte. A pokud nemyslíte na tu svoji bolest, tak ta bolest pro vás neexistuje. Není to lék na to, že se z vás stane, že budete nesmrtelní, že budete moc vejít, vstoupit před autobus. Vám můžu slíbit, že když vstoupíte před autobus, tak vás to bude bolet dřív nebo později. Tohle není žádný lék na to, jak se stát nad člověkem. Tohle je jenom porozumění tomu, jak věci fungují. A fungují tak, že k nám realita přichází skrze tři neuvěřitelné dary. Myšlenku, vědomí a mysl. Takže děkujeme. Ještě někdo jiný, než to uzavřeme, jsme hodinu a čtvrt spolu hovoříme, tak abyste pak z toho nebyli unavení. Klidně si jako unmute, dejte si na hlas mikrofon, začněte mluvit. Tak v tom případě já bych to jenom uzavřela tím, že co mě ještě napadlo, když Angelika s Martinem tady diskutovali tady na to úžasný téma. Jak vlastně Martin říká, abyste nás neposlouchali, že když budete to brát za další nějaké dogma. Vlastně si vytvoříte další hranici z toho, že tady existuje jenom to, o čem mluvíme. To by bylo úplně proti tématu dnešního webináře. A jenom napadlo, že znám pár lidí, kteří si tady z těch svých myšlenek vytvořili tak malý svět a tak se jakoby o sebe bojí, že si vytváří další a další hranice. A já vidím u nich takový posun, že ještě třeba před pár lety se dívali na svět ne takhle,
360 stupňů rozhled, ale řekněme jako přes trubku, která by měla třeba 50 cm průměr, jenom plácnu. Nicméně po těch letech, kdy nezměnili nic, nekoukali se na svět s otevřenou myslí, naopak ty hranice si přidávali, tak dnes je jejich svět tak malý, i se s ním bavím, tak je to jak šlapání v minovém poli. Že dneska bych to přirovnala, jako kdyby se koukali na svět skrz brčko. A to je prostě ohromná škoda. Protože jsme tady jen jednou. A jestli má něco smysl, tak je prožít si to teď. A ne nikde v minulosti v našich myšlenkách a hranicích, nebo v nějakých budoucích myšlenkách a hranicích. Užít si to teď. A v co největším závěru. Bez hranic. Takže já vám moc děkuju všem za to, že jste přišli. Děkuji i všem, co se na to podívají ze záznamu. Tenhle webinář jsme pro vás pořádali na platformě The Human Potential Academy, naší neziskové organizace, kterou s Martinem a dalšími dvěmi lidmi vedeme. Snažíme se tak nejenom v České republice rozšířit povědomí o tom, co je pro nás všechny možné, že náš potenciál je neomezený a o tom, že být šťastný je vždycky jenom o jednu myšlenku dál, než jsme právě teď, pokud tam zrovna nejsme. Takže děkujeme moc. Můžu ještě zakončit něco? Sydney Banks říkal, že vědomí nemá hranice. A že to je ta nejlepší možná zpráva, protože neexistuje žádná hranice toho, jak prožívat tenhle ten život, jak prožívat lásku a prožívat prostě tohleto, tenhle ten náš pobyt tady na té zemi. A to je jedna z nejkrásnějších věcí tohle, tahle ta zpráva, když jsem se dozvěděl, že tady není žádná hranice toho, kam by tohle to porozumění sahalo. Že byste si řekli, teď už všechno vím a víc už nepotřebuju. A to znamená, že tady není hranice pro lásku, není tady hranice pro poznání, není tady žádná hranice pro to, abychom dokázali poznávat jiný lidský bytosti. Takže s tím vám moc krát poděkuju, že jste si nás dneska našli a budeme se moc těšit zase na nějakém dalším webináři. Díky a naschledanou. Budeme ho plánovat tak zhruba za měsíc, takže sledujte Facebook nebo e-mailové zprávy a určitě se zase přidejte k nám. Téma bude včas zveřejněný. Děkujeme, naschledanou. Takže určitě tak něco bych tam si myslela. Myslím vás, ale na to, co byste mohli říct naschledanou.